na další přednášce z úvodu do strojního inženýrství. Předpokládám teda, že tady jste správně a že jste, přestože jsem na to zapomněl vám poslat zprávu, že se máte přijít, tak v rozvrhu jste to zaregistrovali, že už to není v kvěčku a že do konce roku už přednášky budou zde, kde si myslím, že lépe vidíte a i mně se tady přednáší o něco lépe, takže takto. Z pohledu to ještě jenom připomínám, že kdyby třeba někdo se díval na páteční streamy a podobně, tak tam teď je to takový rozsynchronizovaný, že pátek je v P1, jako jo, ten týž předmět. A plus teda tento pátek samozřejmě státní svátek, takže těm studentům to odpadne, takže jsem jim v pátek udělal rychleji, jsem 4 hodiny nadspal do 2 hodiny jako rychlejším výkladem. Jako, jo. Ale vy to máte teda v plném rozsahu, takže dneska se pustíme do těch spalovacích motorů a zase, aby byla příležitost si něco pustit na nohu, tak jsem vzal dneska teda něco docela těžkého a trošku, jo, takže asi... Takže dáme kolovat turbodmíchadlo od firmy Garrett s Westgatem, takže tady hlavně jo, o přepouštění spalovacích plynů, taková ta starší metoda. A protože dneska se budeme bavit i o spalovacích turbínách, tak ona je to vlastně taková spalovací turbína, takže je možnost se na to podívat. Jo, hlavně opatrně, je to trošku těžší. Jo, prostě. A to jsem vzal to nejmenší, co tam mám, jako, jo, takže takto. Tak, minule jsme skončili u toho obrázku toho čtyřdobého a dvoudobého motoru a řekli jsme si ty základní doby, takže já bych jenom zopakoval, že opravdu ten čtyřdobý motor díky tomu, že vlastně ten pracovní cyklus má dělený na 2 otáčky, tak samozřejmě by se dalo říct nevýhoda, že teda každá druhá otáčka nepracuje. Na druhé straně je dobré si vědomit, že na základě jiných strojů, tak vlastně u toho spalovacího motoru většinu toho probíhá poměrně na malém prostoru, takže je to kompaktní zařízení, můžu optimalizovat relativně malou záležitost, jako je ten válec, nemusím řešit třeba, jak si budem ukazovat, u té spalovací turbíny prostory různé a ta otáčka navíc je taky dobrá z hlediska chlazení. Že jo? To znamená, já vlastně v tom vlastním pracovním době můžu pracovat s relativně vysokými teplotami přes 3000 kelvinů, protože v těch dalších dobách třech se mě to odchladí. Jo? Kdybych měl trvale 3000 kelvinů v tomto prostoru, tak by asi ta ocel, která má teplotu tání 1500 stupňů, řekněme CCA, tak by se nám asi rozstavila. Že jo? To znamená z toho pohledu dobrý. Dvoudobý motory, jejich hlavní výhoda je, že vlastně nepotřebují tak komplikovaný rozvodový mechanismus. To znamená, využívají to přepouštění přes ty kanály, které jsou otvírány pístem. Takže většinou konstrukčně ten píst komplikovanější a celkově ten dvoudobý motor má jinou mechanickou konstrukci. Používá většinou valivá ložiska, skládanou klikový hřídel, nikoliv kovaný nebo odlévaný klikový hřídel a tak dále. Takže ta konstrukce toho motoru je zásadně jiná. Tak a teď teda se podíváme na ty dva typy motorů, které v podstatě je dobré nějak pochopit, takže podíváme se na motory zážehové, které Němci nazývají otovy motory a Angličané nazývají spark ignition. Jo, to znamená, toto je anglický označení zážehového motoru. A zážehové motory se vyznačují tím, že mají takzvaný kompresní poměr, neboli poměr celkového objemu ku objemu, co tam zbyde nahoře. Kolem 11. Takže tady máme nějaký prostor, tady máme ventily, tady máme někde svíčku prostřed třeba a takhle to nějak vypadá a ten poměr je, řekněme, pro zapamatování tak kolem 10. Jo? A bohužel
bychom chtěli třeba víc, ale omezuje nás takzvané detonační spalování. To znamená víceméně vlastnost benzínu a je dobré si uvědomit, jak ten zážehový motor funguje. To prostě je, v tom plno lidí nemá jasno a pořád vlastně nad tím bádá, jaký je rozdíl mezi zážehovým a vznětovým motorem. Zásadní rozdíl je v tom, že to palivo, které v tom prostoru, který jsem tady vyšrafoval s tím vzduchem, je v plynné podobě. Tady nesmí být nic kapalného. Jo, v okamžiku, kdybyste tady měli kapalný benzín, tak vám to stíká a ředí vám to olej a prostě nesmí to tak, vůbec to nemůže takhle fungovat, jo, s kapalným palivem. A takže tady mám homogenní směs vlastně plynných par se vzduchem a když tady přeskočí ta jiskra, tak ono to takhle pěkně ve formě polokoulí víceméně hoří a jak to hoří, ten pís samozřejmě ustupuje a prohořívá to plynule jako jedna fronta. Jo, to znamená, nesmí nastat situace, že se to třeba zapálí tady od teplého výfukového ventilu a začne to hořit takhle proti sobě, teď se to srazí. To je to detonační spalování a v tom okamžiku ten motor jde s výkonem dolů, může dojít k jeho poškození, poškození pístu a tak dále. To znamená, je potřeba si vlastně uvědomit, že vlastně zážehový motor je založený na principu plynulého prohořívání a je to plynový motor. A teď se jdeme podíváme na ten druhý, což jsou ty diesel. Někdo by mohl říct, když se to v angličtině označuje DI, tak to je ten diesel, ovšem toto znamená, to D znamená direct ignition, že jo? To znamená, že je to jako zapalováno napřímo, nebo v podstatě, že se to vznítí. Protože když já ten vznětový motor namaluju, tak on vypadá zaprvé trošku jinak už vzhledově a tady uprostřed je ten vstřikovač s tou tryskou a spalovací prostor je, je v pístu. Jo? Takže vlastně to vypadá jinak, celkově ta konstrukce. Tady ten prostor, já jsem ho tady namaloval docela velký, je výrazně menší, protože ten kompresní poměr je 20. To znamená, vlastně dalo by se říct, že ten prostor nad tím pístem je tak poloviční při stejném objemu. Když tam bylo 10, tady je 20. Jo. Takže to je jedna věc. A druhá věc je, že vlastně vy máte ten rozhavený vzduch, tady je vzduch a teď do toho vstříknete kapalinové palivo. Vždycky je to kapalina, jo? Žádný plyn. Jo? A vlastně letí samostatné kapičky, jo? Můžete si to představit jako kuličky. Jo? Ty z té trysky prostě letí a každá ta kapička hoří samostatně, ale hoří ve formě kapalinové paliva. To znamená, kolem té kapičky mám vlastně kyslík, který se spotřebovává, prvně odhoří asi vodík, že z toho paliva a pak tam zůstane ten uhlík. A když je tam málo toho kyslíku, tak zůstane ta černá saze, kterou potom vy vidíte, když tady do kopce jedete za nějakým dukátem, který to tam přidal plyn, tak se vyhrne ten velký černý kouř. A to jsou ty nespalené kapičky té nafty, které vy potom vdechnete, je, a za 20 let dostanete rakovinu, že jo, prostě, jo. Tak, to je pesimistický odhad, že jo, prostě, jo, ale každopádně je to rakovinotvorné a určitě bych nedoporučoval to cíleně vyhledávat, jako. Tak. Takže já to tady někde, možná bych se, no, dostanu se k tomu později, bych musel klikat moc dopředu. Takže to jsme si vysvětlili, v obrázky si necháme, ještě to zmíním dál. V zásadě dneska většina těch motorů má takzvaný zkrácený klikový mechanismus, to znamená klikový hřídel, ojnici, píst. U velkých motorů může být úplný klikový mechanismus, že se tam přidá ten křižák a pístí tyč, jak to bylo u toho Vatova parního stroje. Samozřejmě můžou existovat i motory bez klikového mechanismu, které si ukážeme. Tak, a je dobré si uvědomit, že většina spalovacích motorů je jednočinných, to znamená, spaluje se jenom nad pístem, pod pístem se nic nespaluje. No? Tak, a
teď vlastně je hlavní otázka, proč se dělají více válcové motory. Samozřejmě jsou jednoválcové, ale proč se vlastně začaly dělat více válcové a proč ty počty válců, tak jako historie vývoje těch motorů, se různě měnily. V zásadě, a jaká je optimální velikost válce? Je dobré si vědomit, že když si vezmete vzorec pro výpočet povrchu a objemu válce, tak zjistíte, že vlastně ty veličiny, že v jednom je pide na druhou krát zdvih, že jo, tam je pide, jo, když to u povrchu je jenom, je to trošku jinak, že jo, je tam jenom pide krát zdvih, takže vlastně ona opravdu, vlastně hlavní problém, proč se ty nedělají velké jednoválce, je ten, že vlastně ten víceválcový motor má menší tepelné ztráty. To znamená, protože ztráta se, teplo se ztrácí přes povrch. Takže vy potřebujete mít válec s co nejmenším povrchem. Jo? Což právě na základě nějakých optimalizací můžu dospět k tomu, že taková optimální velikost válcové jednotky pro zážehový motor je v současné době kolem, řekněme, mezi 300 až 400 kubickými centimetry. Jo? Proto se dospělo k těm tří válcům litrovým. Že? V okamžiku, když už je víc než litrový motor, tak už jdu na čtyřválec, pětiválec, šestiválec. Jo? Prostě tam zase v podstatě ten čtyřválec je tak limitovaný do těch 2 litrů, na 2 litry už jsou lepší šestiválce a tak dále. Jo? Prostě. Ale samozřejmě vždycky to hraje na to, že já sice mám třeba ten motor, když udělám víceválcový, tak může být úspornější, ale je dražší, protože je složitější konstrukce. Že? Takže někdy se udělá 2,5-litrový čtyřválec a podobně. Jo? Takže koncepty můžou být různé, samozřejmě převažuje koncept čtyřválce řadového s klikou 180 stupňů, to znamená vlastně, že je to vlastně plochá klika, to znamená 2 zalomení jsou nahoru a 2 zalomení jsou takhle dolů. Ale samozřejmě zajímavější konstrukce můžete dohledat. Třeba poměrně v letectví byly rozšířené vlastně hvězdicové motory, což vidíte, že je poměrně komplikovaná konstrukce. A proč to bylo rozšířené? Protože problém leteckých motorů je, jak je chladit. Že? Vodou chlazený letecký motor nebo i kapalinou není úplně optimální, zejména u vojenské techniky, že první světová válka a podobně, prostě mít chladič, do kterého mi někdo prostřílí a teče mi z toho chladicí kapalina, není úplně optimální, kdežto když mám vzduchem chlazený motor a ustřelím nějaký žebro, tak to furt ještě funguje to chlazení, že? Ale mám, pokud mám řadový motor, tak vlastně ty další válce se špatně chladí, že jo? To znamená, když udělám hvězdicový motor, vyřeším problém chlazení. Jo? Takže těch problémů, proč se používají různé konstrukce, je poměrně hodně a není na to tady tolik času. Je dobré si uvědomit, že přišlo i třeba poměrně zajímavé konstrukce, jsou motory s protiběžnými písty. Jo? To znamená, že mám 2 klikové hřídele nejčastěji a písty běhají proti sobě, spalují uprostřed, jo? Vidíte tady prostě, jak se to dá třeba realizovat i s 1 klikovým hřídelem. Každopádně já už jsem si myslel, že je to taková technika, řekněme, z 2. světové války u leteckých motorů a vidíte, že firma Advanced Combat Engine to dotáhla do sériové výroby a v současné době se to montuje do Fordu F-150. Jo? Připomínám, že Ford F-150 je osobní automobil, který se vyrábí v největších sériích, stále je to nejprodávanější osobní automobil, což je, ale je to nákladňák, jo. No, je to pick-up, jo, prostě, jo, ale vidíte tady, jo, elegantní konstrukce motoru s protiběžnými písty v sériové výrobě. Tak, o chlazení kapalinou jsem hovořil, vzduchem, samozřejmě ty vzduchem chlazené motory byly samozřejmě spíš v minulosti, v současné době je to spíš speciálnost, víc třeba motory Tatra, prostě z německých motorů, motory Deutz, ale v zásadě už se od těch chlazených motorů odchází. Samozřejmě je dobré si vědomit, že vlastně třeba ta Tatra, že a Porsche, že je s vzduchem chlazené a všechno to má tak podobný základ jednoho konstruktéra. A
i u toho Porsche vlastně ten přechod byl plynulý, že dokonce existovaly motory s kombinovaným chlazením, že měli třeba blok motoru chlazený vzduchem a hlavy vodou a podobně, jako možnosti jsou různé, ale dneska kvůli emisím a kvůli kompaktnosti konstrukce převažují kapalinou chlazené motory. Tak. Z hlediska rozvodu můžu řešit tu výměnu náplně různé, že jo, šoupátky, kanály u těch dvoudobých a tak dále. Na druhé straně vidíte, že převažuje koncept z ventily takhle nahoře a vačkovými hřídely nejčastěji nad ventily, to znamená takzvané OHC, případně takhle označované někdy dvakrát OHC, protože samozřejmě varianta by byla taky mít jednu vačku a ještě nějakými vahadlama otvírat ty ventily na obě strany. Je to převažující současné řešení. Jo? Ventily ovládané vačkou dole, takzvané OHV, to už je konstrukčně minulost. A teď jenom zase taková poznámka. Vy ten vačkový hřídel musíte pohánět, odklikové hřídel, takže máte tam nějaký řemen, řetěz, ale hlavně je dobré si uvědomit, jakými otáčkami se točí vačkový hřídel vůči klikovému hřídeli. Točí se stejnými otáčkami, nebo dvakrát rychleji, nebo dvakrát pomaleji. Pomaleji, ne? On se otvírá vlastně ten ventil jenom jednou za dvě otáčky, že jo? Takže pomalej. Takže to je dobré si uvědomit, že tam existuje jasná vazba a musí tam být řešený nějaký ten převod. A zavírání ventilů převažuje zavírání pružinami. Ono, já to mám kousek dál, ale jenom bych připomněl, že existují i systémy, kdy se i vačkou zavírá ventil, takzvané dendronomické rozvody, typicky Ducato nebo italské motorky, ale je to spíš výjimka. Tak, podstatné, co je dobré si uvědomit, jak je to s tou účinností. My to samozřejmě budeme v termomechanice, zrovna minulý týden jsem to přednášel třeťákům ze základu strojního inženýrství, takže tam se dojde i na vzorečky. Tady mě musíte tak nějak věřit, že účinnost těch zážehových motorů se pohybuje někdy mezi 25 a 35% a u těch vznětových motorů jsme někde mezi 35 a 45%. To znamená, vznětové motory jsou účinnější, to znamená, to palivo přemění efektivněji. To znamená, proto samozřejmě u větších motorů jednoznačně převažují vznětové motory, protože čím mám větší auto, tím mě tolik netrápí cena toho motoru, protože vznětové motory jsou konstrukčně složitější i z pohledu toho, že se na ně potřebuje víc materiálu, protože jsou vždycky těžší. Jo, prostě. Naopak dvoudobé motory benzínové, například vzpomeňte, že jsem na první přednášce dával kolovat ten jednoválec s Mercer Engine, že jo, tak ten se pohybuje s účinností někde mezi 10 a 15%. Jo? A dneska ještě snad dojde i vyřečena spalovací turbíny. Tam někdo má vždycky představu, že ta spalovací turbína, že to je teda krásný stroj, že to je teda bezva, že to bude účinnější. Ono to tak úplně není. Jo? Vidíte, že účinnost těch spalovacích turbín je nižší než účinnost spalovacích motorů. Spalovací turbína má jinou výhodu, že jakoby naměrnou hmotnost je lehčí. To znamená do letadla bezva, že jo? Protože velký dieselový motor do letadla není úplně to pravé. Že jo? Prostě, jo? Tak. Další výhoda spalovacích motorů je relativně dobré startování. Jo? Vy už asi jste ta generace, která opravdu bere to, že v autě zmáčknu tlačítko a ono to naskočí a nic neřeším. Samozřejmě pojem rychlého startování, když jste měli nějakou Škodu 120 z 80. 70. letech, byla úplně jiná, že člověk ráno prostě přišel na pumpičkou, na ruční napumpoval palivo, pak tam stříkl trošku nějaký spray do sání a pak trošku se modlil, aby to nastartovalo a dojel tady do výuky. Jo, tak dneska to samozřejmě nic takového není, takže opravdu platí to rychlé spouštění.
Problém je, že vlastně vy ten motor musíte spouštět vždycky odlehčený, to znamená, musíte tam mít spojku, jo? Což je zásadní nevýhoda. Jo? Že spalovací motor nemůžete nastartovat, když k němu máte připojený kola automobilu. Můžete to zkusit, že jo? Ale většinou to z toho, že jo, když to, točíte starterem se zařazeným převodovým stupněm, tak to skončí ne úplně dobře, jako skoky vpřed, jako že jo, prostě. Jo? Tak, takže to je možno za nevýhodu. A výhoda je, že jsou schopni pracovat s palivy s vysokým energetickým obsahem. Zase taková připomínka, jo? Prostě to je číslo, které by člověk měl mít dneska před očima pořád. V jednom kilogramu nafty nebo benzínu je 45 megajoulů tepla. 45 megajoulů v každém kilogramu a jedno, jestli je to nafta nebo benzín, jo? To líží se to nepatrně. Což je, když porovnáte, kolik, kdybyste chtěli uložit 45 megajoulů v litiových baterkách, tak prostě jo, tak potřebujete 4x až 5x větší hmotnost. Jako, jo? Takže to je prostě ta hlavní výhoda. Jo? Samozřejmě jsou paliva horší, jo? Prostě uhlí a podobně. A můžete přemýšlet, jaké paliva bude asi lepší. Jo? Ono to tak úplně není palivo, ale lepší je samozřejmě vodík, že jo, ten je 120, jo. Ovšem, málo kdy máte vodík jakoby v kilogramech, to znamená v kapalné podobě, že jo, prostě. Takže tam ta výhoda díky tomu, že to většinou máte plyn a tam už to teda nabíde na objemu, tak už těch 120 není tak výhodných, jo. Takže máme informaci a jedna z velkých výhod spalovacích motorů je, že můžou kombinovat různá paliva. Tady můžu mít benzín, etanol, teoretický metanol, CNG, compressed natural gas, to znamená zemní plyn, LNG, to znamená propan-butan, co ještě bych tam mohl dát, bioplyn, jo, prostě a další varianty lehce odpařitelných paliv. Zde můžu mít naftu, bionaftu, jo, řepkový olej, jo, prostě, jo, klidně do toho můžu nalít prostě z fritézy, prostě ještě s kusama těch hranolek, prostě taky chvilku pojedu, jako, jo, prostě, jo. Ne moc dlouho, ale pojedu, jo, prostě, jo. Takže, a plus vlastně se ty paliva dají různě mezi sebou míchat, přepínat, jo, to znamená, je tam poměrně velká variabilita těch řešení. Tady je teda ukázáno to, co jsem tady už namaloval. Tady je to sice teda u dvoudobého motoru, to znamená bez ventilů, jak vidíte, jak to teda prohořívá. Tady zase v klidu se podíváte na nějaké ty díly toho spalovacího motoru klasického zážehového, to znamená nezapomenout mazání, že jo, prostě relativně komplikovaná záležitost. Tady vlastně máte škrticí klapku, ovládání výkonu, stříkování paliva, toto je motor s nepřímým stříkem paliva, takový ten klasický MPI motor takzvaně, že typicky vačkový řídel OHC, jak jsme si řekli, tady v tomto případě to teda ze zdvihátky a tak dále, takže nějaké základní komponenty. A tady máme ten znětový motor, který vlastně se liší právě tou robustností té konstrukce a vlastně vyznačuje se tím, že je tam poměrně robustní vstřikovač, přes který se vstřikuje ta kapalná, těžko odpařitelná nafta nebo podobné palivo. Jako. A tady je teda vysvětleno, jak vlastně ta kulička uhořívá a jak z toho vznikne případně ta saze. Tak, u těch vznětových motorů, o tom budu mluvit víc než u těch zážehových, vlastně bylo různých konceptů, jak to palivo do toho motoru dostávat. Nejrozšířenější koncept bylo takzvané řadové čerpadlo, z kterého vedly trubky do každého válce. Jo, řadové čerpadlo, typické motory, jaký Zetor, Tatra a podobně. Prostě to byly motory, řekněme, někdy do roku 2000, prostě velký výrobce v Jihlavě, motorpal, řadových čerpadel a tak dále. Tento koncept v podstatě prakticky umřel,
Pak se objevovaly koncepty různé, ale vlastně zvítězil koncept, který se nazývá Common Rail. Co to, jak to funguje? Common Rail vlastně má výkonné čerpadlo, většinou rotačního principu, na čerpadla dojde příští týden, jo, takže nebudete ochuzení od čerpadla, takže rotační čerpadlo vysokotlaké, poháněné zase od klikového řídele nějak mechanicky, které permanentně tlačí tlak do takzvaného railu, což není nic jiného než tlustostěná trubka. Jo? To znamená, to common rail znamená společná trubka. Jo? Jo? A společná trubka je, že mám v podstatě rouru, do které tady přichází palivo, tady odchází, kdyby ten tlak v tom narostl moc. Jo, kdyby ten tlak v té trubce byl takový, že by ho roztrhl, tak samozřejmě to nenechám roztrhnout a přebytečné palivo pustím zpátky do toho čerpadla. Že jo, prostě. No a k té trubce jsou poměrně krátkým potrubím připojeny ty vstřikovací trysky, jo, které mají samostatné ovládání. To znamená, vlastně každá ta tryska v sobě má dnes už piezo, ventil, dřív tam byl elektromagnetický ventil, který otvíral a zavíral. Že jo, prostě. To znamená vlastně, z hlediska toho, já vlastně můžu perfektně řídit tu dodávku paliva, a dokonce pro každý válec zvlášť bych řekl, že jo, protože mám vlastně, takže já mám tady ty vstřikovače, kde mám samostatné piezo ventily, které ovládám řídící jednotkou a já jsem schopný třeba na jednu otáčku tam dodat 4 mini dávky paliva, jo? Nebo a podobně, jo? To znamená, ta dodávka paliva není tak, že otevřu a zavřu, jo? Dneska se to dodává ve více, jo? Takže a jo, takže princip je, někdo by řekl, tak to je takový celkově jednoduchý, ono to vypadá jednoduše, ale například ten rail musí být správně napočtený, protože pro to vstřikování se využívá vlastně i to pulzování té trubky. Jo. To znamená, v okamžiku, kdyby ty deformace byly nějak nevhodně navržené, tak by to ten motor mohlo ovlivňovat. Takže zajímavé řešení, velkým výrobcem je Bosch Jihlava tady nedaleko, že jo, takže dokud se budou vyrábět vznětové motory, tak bude asi převažující většina jejich používací systém Common Rail. No a proč jsem řekl, že to tady zdůrazňuji víc? Jo, vidíte teda jenom ještě, aby jsme se, když se bavíme o tlaku, tak vidíte, že tam je tlak třeba i bývá i víc, ale ten standardně tak z těch 1350 barů, to znamená, to je 135 megapascal, jo, což je hodně vysoký tlak, jako, jo, prostě. Jsou i systémy, které mají 200 megapascal, jo, prostě, jo, takže opravdu hodně vysoký tlak a zajímavostí je, že podobný princip v zásadě používají motory zážehové se systémem přímého vstřikování paliva, ty TSI, akorát, řekněme, ty tlaky jsou 10x nižší. Jo, to znamená, pokud je tady 1350 barů, tak tam by u toho zážehového motoru je to tak do těch 200 barů prostě jako, jo, ale dá se říct, že na první pohled, jo, kdo tomu nerozumí, tak by skoro nabil dojmu, že je to vznětový motor, jo, protože tam taky najdete jako tu lištu, akorát, že se do toho tlačí benzín a ty vstřikovače u toho benzínu budou trošku víc plastové, jo, protože pracují s menšími tlaky, ale vypadá to dost podobně. Tak, pár slov teda k Wankelu. Jak jsem minule uváděl, tak vlastně vynález roku 1956 vlastně do sériové výroby to zavedla značka NSU, německá, která vyráběla osobní automobily s Wankelovým motorem, pak samozřejmě Mazda. Určitě asi se to dá ještě i koupit někde v bazarech, asi ty auta ještě jezdí, jo, prostě má to asi své fanoušky. Je dobré si vědomit, že ten Wankelův motor je čtyřdobý motor, protože on vlastně během té jedné otáčky vlastně každá ta komora stihne všechny ty čtyři doby a výhoda je, že nepotřebuje žádné ventily, protože zase se to otvírá tím, jak se tam ten pís dostane do té správné polohy. Vlastně většinou dneska tady je teda ukreslený obrázek s jednou svíčkou, většinou dneska ty Wankelovy motory mají dvě svíčky na tu komoru.
Chlazení je klasicky vodou, tady ty modré plochy jsou kanály vodní. A hlavní problém, proč to úplně se tak nedařilo, je, že vlastně u normálního spalovacího motoru většinou máte tři kroužky těsnící. Jo, tady ten třetí většinou je nějaký stírací, ještě větší. Jo? Kdežto tady vlastně máte jenom jednu těsnící lištu, takovou, která zajíždí do toho povrchu. A tím pádem zaprvé to nemůže tak úplně stírat ten olej, je vhodně, takže se spaluje částečně i z trošku oleje. A druhá věc, že to těsnění není tak úplně super. A plus ten pohyb té stírací lišty v tom pístě taky při těch vysokých teplotách zajistit tu spolehlivost, aby to zajíždělo vlastně do toho pístu, tak je poměrně komplikované. Takže to je jeden z důvodů, proč ty motory mají poměrně špatně plní emisní předpisy. No, protože je tam to přispalovávání toho oleje a podobně. Jo? A jeden z těch nedostatků je právě nevyřešení těch stíracích lišt. Možná s nějakým využitím keramických materiálů v budoucnosti. Jo? Je tady určitě nějaký potenciál. Není to úplně věc, kterou bych řekl, že je to špatně, že už se to nevrátí. Je možný, že zase dojde k nějaké reinkarnaci. Jo? Takže malé zástavové rozběry, opravdu ten motor je mrňavý, jo, prostě není tam potřeba ten ventilový rozvod a jak vidíte, tady to mám napsaný, komplikovaný utěsnění spalovacího prostoru, poměrně nevhodný tvar toho spalovacího prostoru, není to tady taková typická polokoule a toť asi to hlavní. Tady vidíte teda, že samozřejmě ono se řekne, že je to jednoduchá konstrukce a když se ten motor teda tady máte kompletně v řezu, že tak vidíte, že přece jenom to nějaké rozměry má, že tam musí být nějaké příslušenství, samozřejmě setrvačník, spojka a tak dále, takže je to nějaká, ale celkově relativně jednoduchá konstrukce. Tak zpátky se vracíme k těm rozvodům. Tady teda vidíte schéma OHV, což je koncept, který, řekněme, už je překonaný. Výhoda byla samozřejmě, že ta vačka byla poháněna od klikové hřídele nejčastěji ozubenými kolí, to znamená, bylo to nakrátko, ale na druhé straně se vám tady hýbaly tyčky, které měly nějaké setrvačné hmoty, že jo, prostě jo, to ovládání nemohlo být úplně přesné. Řešení s vačkou takto, s vahadlem jedno z možností, nebo vačka přímo nad tím. Samozřejmě problém vždycky jsou ty třecí ztráty a opotřebení těch dílů. No? A dobré si uvědomit, že jeden z nejvíce namáhaných dílů jsou opravdu ty ventily, kde jako jejich, přestože se to zdá taková jednoduchý díl, tak je jeho výroba poměrně komplikovaná, musí se používat povrchové úpravy, technologické věci a jsou ventily u výkonných motorů chlazené vnitřně, ale nikoliv, že by do toho šla chladicí kapalina, ale je v tom tekutý nebo netekutý sodík. Jo? To znamená v podstatě tekutý kov, že jo, prostě vevnitř. Jo? Takže možnosti jsou velké. No a pro uživatele, no tady něco smažu. Pro uživatele je podstatné, jaký ten motor, který použiju, to jsme viděli u těch elektromotorů minulý týden, má charakteristiku. Ideální motor by měl tu modrou čáru jako přímku, že rovnoběžnou s osou X, to znamená konstantní moment, a výkon by byla tady ta černá, že jo. Ale skutečný spalovací motor má tu charakteristiku tak, jak vidíte tady. A použitelná pro jízdu je ta klesající část a nejčastěji se říká, že je ta klesající část do toho maximálního výkonu. No, to znamená mezi dvojkou a jedničkou vlastně je použitelný rozsah vlastně té charakteristiky. A proč vy potřebujete mít klesající nebo konstantní moment? Uvědomte si, že když jedete s autem, možná jste zkušený řidič, tak nepotřebujete, a když pojede vaše babička autem, tak prostě jede po rovině dobrý, má pedál plynu nějak a jede to. V okamžiku, když přijde kopec,
tak ten autor, to auto požaduje větší moment, že? A logicky, když přijde kopec, požaduje větší moment, tak začnou, aniž by cokoliv ten řidič dělal, tak se začnou snižovat otáčky. Že? Protože přišel ten kopec, takže klesnou otáčky a když klesnou otáčky, naroste moment a to pokryje vlastně to převýšení. Že? To znamená, ten chová se to takzvaně stabilně. Kdyby vlastně se to bylo opačně, že se sníží otáčky a moment naopak klesne, tak vlastně ten řidič vlastně neví, co má dělat. Že? Prostě zachová se nějak nevhodně. Že? To znamená, v tomto případě je to výhodný, že je to stabilní. Prostě, že? To znamená, když přijde kopec, tak buď moment zůstane stejný, tak je to dobrý, anebo naroste, což je taky dobrý. Jo? A u starých motorů vidíte většinou ta charakteristika výkonová bývá taková, že tam byl maximální moment a pak to klesalo. Každý může přemýšlet, proč to potom při těch vyšších otáčkách klesá. No to je, důvod je hlavně tím u zážových motorů ten, že vlastně ten motor nemá dostatek vzduchu. Jo, prostě vy tam sice můžete přidávat paliva čímkoliv, jo, vstříkovat tam paliva třeba 10x tolik a když tam nemáte kyslík, tak ho nemáte jak zapálit. Jo, to znamená, no a přes ty ventily vám vždycky projde jenom omezený množství vzduchu. Jo, prostě. Takže to, ta kulminace je dána vlastně množstvím přiveneného vzduchu, že jo, prostě. Proto u dnešních motorů, kde jsou turbodmychadla, které tady koluje, že protože to je turbodmychadlo ze zážehového motoru, tak tam většinou ta kulminace už taková není, protože tam vlastně to množství vzduchu ovlivňují tím přeplňování. No a mnohem zajímavější je ta charakteristika, která je napravo, to je tady ten moment, tady mám taky omezený, že jo, ale tady máte ještě spotřeby uvedené. Jsou to takzvané měrné spotřeby a vidíte, že vlastně u každého spalovacího motoru se dá najít oblast, kde má malou spotřebu. Tady tenhle motor konkrétně má nejnižší spotřebu 238 gramů na kWh a v té o intervalu, řekněme, od těch 2000 do těch 3300 bych měl prostě jezdit, abych měl nejnižší spotřebu. Samozřejmě, když jedete někde osobním autem, tak to třeba tolik neřešíte. V okamžiku, když ale budete mít podobnou charakteristiku, budete to být třeba traktor, který oře prostě 500 hektarů pole, tak pokud by ten traktorista se nepohyboval v tom optimálním místě, kde to má nejnižší spotřebu, tak by vám to mohlo třeba místo 1000 litrů nafty stát 2000 litrů nafty a při současných cenách už jsou to velký peníze. To znamená opravdu dneska ty stroje jako traktory, kamiony a tak dále mají naprogramováno v sobě, aby vlastně nutili toho řidiče a toho uživatele se pohybovat v poměrně úzkém okně té nejnižší spotřeby. Tak, a podíváme se, tady mám takovou tabulku vývoje zážehových motorů, samozřejmě není to od nuly, ale dal jsem to tak, dá se říct, od roku 63, můžete přemýšlet proč, ale každopádně kolem toho roku 63 byl standardem karburátor, to znamená dodávka benzínu pomocí karburátorů, žádná elektronika, mechanické kontaktní zapalování, to znamená svíčka, rozdělovač, já přerušovač, rozdělovač, svíčka, že jo, prostě, nebo nějaká cívka a podobně. Pak samozřejmě už na západní produkci vozů, na lepších vozech se začalo objevovat bezkontaktní zapalování, protože už byly nějaké polovodiče, tyristory a tak dále se už objevovaly. Pak se postupně začalo objevovat elektrické palivové čerpadlo, protože tady v té době bylo palivové čerpadlo poháněno od klikového hřídele. Karburátor se vylepšil nějakými elektrickými ventily, že se tam něco dalo zavřít, otevřít elektricky nějakými elektromagnety. Jo? V roce 67 už přišlo nějaké pokusy o elektronické vstřikování, byly to spíš závodní vozy Porsche a podobně. Jo? Bosch vlastně v té době na tom pracoval. V roce 69 už se objevila možnost detekovat to detonační spalování, jo, prostě. No a v 70. letech v podstatě ve Spojených státech, zejména v Kalifornii, nastal problém s emisemi, jo.
ten problém nebyl takový, jak dneska, že se někdo něco zjistil, ale že opravdu lidi omdlívali na chodnících, jo, že tam byl opravdu trvalý smog a tak dále. Takže v té době vlastně Kalifornie hledala řešení a vydala přísné emisní předpisy, které vedly k tomu, že se vlastně zavedl zážehový motor s elektronickým řízením, s lambda sondou a s katalyzátorem. Jo? To znamená, jenom aby jsme měli představu, že emise, tak jak je známe dnes, přišly vlastně ze Spojených států z Kalifornie. Jo? To znamená, není to tak, jako, že by jsme byli v Evropě ti nejpokrokovější, ale vždycky spíš to přijde z toho, kdy tady v tomto případě to bylo opravdu způsobeno trvalými smogem a opravdu, že nebylo k žití prostě. Jo? Zase proč se řešili zážehové motory, protože ve Spojených státech jezdí jenom zážehové motory, pokud pomineme vlastně nákladní automobily. Jo? To znamená, tam naftové motory v osobních automobilech prakticky se nepoužívaly v této době. Jo? Takže pak už následuje ta doba elektronizace a přidáváním i takzvaných diagnostik OBD 1 a 2, to je opět vlastně systém, který vznikl v Americe, který vede k tomu, že vlastně ten motor je kontrolován, včetně katalyzátoru, že to funguje. Jo? Protože samozřejmě mít tam emisní systém, který nefunguje k ničemu. Jo? To zase jako to umíjou spíš ti Evropani prostě něco namontovat a pak jako dobrý, ale v té Americe se třeba jako na to víc bá. A všichni to známe vlastně, jak se to projevuje pro u vás, pokud máte auto se zářivým motorem a rozhodne se vám oranžové grilované kuře, že jo, ta kontrolka, tak to je to OBD2, to znamená, říká vám to porucha emisního systému, jeď do servisu, jo, ale můžete s tím jezdit, že jo, prostě, ale buďte si vědomi, že asi nejčastěji je vadná lambda sonda nebo nějaký snímač tlaku vzduchu nebo teploty a podobně, jako, jo. Takže to je OBD2, samozřejmě, když se připojíte diagnostickou zásuvku, můžete vyčítat, zjistit si, co tam je za závadu a podobně, jako, jo. Takže říkám, to bych tady se o tom dala mluvit, dělat celá přednáška. A celá přednáška bude, protože kolega z firmy AVL, co dělá pro Škodovku ty diagnostické systémy, tady v listopadu přednášku bude mít, takže kdyby někdo měl zájem, určitě dám letáček, můžete přislechnout. Tak, zlepšuje se to, no a pak začíná i v Evropě se dohánět ty emisní předpisy. Vidíte, že Euro 3 je 2000, Euro 4 2005, Euro 5 je 2009, teď se pohybujeme v Euro 6, ale ono je to takové sporné, protože se nechce, velice obtížně dohoduje na Euro 7, tak se furt vylepšuje to Euro 6, teď už jsme u písmenka, je Euro 6 A, B, C, D a teď si myslím, že jsme u Ečka, ale očekává se, že v nejbližší době bude schválen předpis Euro 7. Jo? Tak. A tady se podívejme, co se vlastně stalo. Prostě z toho hodně strojařského výrobku se vlastně stal systém mechatronický, který je závislý na mnoha snímačích a na základě těch snímačů software vypočte něco a provede tu způsob. Takže když tady vezmeme, toto je čtyřválcový zážehový motor a do něho vstupují informace. Dvě lambda sondy, vidíte, že tady lambda, tady sice mám dvakrát dvojku, ale ona teda jedna z nich je jednička, že jo? Takže dvě lambda sondy. Proč jsou tam dvě? Jedna je před katalyzátorem, druhá za katalyzátorem. Ta za tím katalyzátorem kontroluje, jestli ten katalyzátor tam je, nebo jestli funguje, že? Ta první slouží k regulaci toho motoru, jo? Ta druhá kontroluje jenom ten katalyzátor. Poloha škrtící klapky. Vy, když se šlápnete pedál plynu, žádný lanko není se škrtící klapkou do motoru. To je jenom volič, jo? Tam by mohl být nějaký joystick, že jo, který ovládáte. Je to prostě jenom poloha škrtící klapky v podstatě. Jo? Průtok vzduchu, musíte měřit průtok vzduchu, který nasáváte do motoru. Že jo, prostě. Polohu klikového řídele, kde se nacházíte, že jo, abyste věděli. Jo? Což samozřejmě nestačí, takže potřebujete ještě, tady někde musí být,
ještě poloha vačkového řídele, teď to tady někde nemůžu rychle najít, jestli je sepnutá, rozepnutá spojka, teplota motoru, teplota vzduchu, tady je čidlo klepání, to znamená, jestli to detonuje, tady je ta vačka, kterou jsem nemohl najít, napětí baterky, protože kdybyste měli třeba slabou baterku, tak ta baterka nedokáže potom otevřít stříkovače benzínu, takže se to zase musí řešit, že jo, prostě a podobně. No a jak jsem řekl, vypočte se to a na základě toho motor zapíná svíčky, nebo řídící jednotka zapíná svíčky, otáčí škrtící klapkou motoru, protože tam je normální elektromotor, který natáčí škrtící klapku, tam, kam to chce řídící jednotka, ne kam to chce řidič. Jo? To jako řidič si může přát, že chce jet rychle, ale motor může rozhodnout úplně něco jiného. Vstřikovače benzínu, benzínovou pumpu, vidíte, že plno kontrolek vám to schopno otvírat a samozřejmě vyhřívání lambda sond a tak dále. To znamená, jak říkám, vlastně o tom, jak to funguje, rozhoduje vlastně software. Tak, a jdeme na vznětové motory. Vznětové motory, řekněme, v tom roce 60 víceméně obsahovaly to řadové pistové čerpadlo. To jste vždycky poznali tak, že vlastně, když jste měli čtyřválec, tak na tom bylo čtyřválcové řadové čerpadlo, to znamená, vypadalo jako takový malý spalovací motůrek, že jo, a z toho šly čtyři trubky, jo, teda nejen čtyři, musela tam být ještě pátá z nádrže, že? A vlastně ten znětový motor v té době vůbec nepotřeboval elektroniku žádnou. V podstatě byl schopen jet úplně bez elektřiny. Jediný, na co potřeboval elektriku, byl startér. Jo? Prostě jinak vlastně k provozování nebylo potřeba vůbec elektřinu. Jo? Což jako je určitě pozitivní věc, když to nefunguje. Jo? Protože to není závislý na... Jo? To znamená... Všechno to bylo, vidíte, turbodmíchadlo s obtokem, to tady teda, sice je to prozážový motor, ale vidíte tam ten obtok, který je vlastně byl ovládán, že jo, a vlastně zase u těch vznětových motorů postupně přibývá nějaká ta elektronika, to znamená, je snaha něco nahradit vždycky elektronikou, jo. Objevuje se taky otázka řešení recirkulace výfukových plynů, protože dobré si uvědomit, že spalovací motor vznětový, tenhle, vůči tomu se liší tím, že vznětový motor v sání nemá žádnou škrtící klapku. Takže do motoru jde stále stejné množství vzduchu, ať jedete pomalu nebo rychle, že jo, dalo by se říct takhle zjednodušeně. To znamená, vlastně tam toho vzduchu je víc, než je potřeba, jo, v některých situacích. Takže konstruktory napadlo, no proč bychom ten vzduch tam furt posílali navíc a pak ho vyfukovali ven? Co kdybychom tu část toho vzduchu nahradili spalinama, když tam, jo, to znamená spaliny z výfuku pošlu zpátky do sání, nahradím tam kus toho vzduchu, no a oni díky tomu, že projdou dvakrát tím motorem, tak budou čistší, že jo? Takže to je recirkulace výfukových plynů, takzvaný EGR, neschválně známé, protože většinou, pokud někdo má špatnou ojetinu, že, tak se mu tam zasekne ventil nebo něco nefunguje na tom EGRu, takže, nebo prorezne chladič a tak dále. Takže recirkulace výfukových plynů. Jo? Oxidační katalyzátor, to znamená snaha odstraňovat kysličník uhelnatý. Turbodmíchadlo s proměnou geometrií, to znamená, má možnost natáčet lopatky statoru. Lopatky rotoru neumíme natáčet, jo? Bylo by to bezva, ale lopatky rotoru natáčecí nejsou. Jo? Takže lopatky statoru a přibývají eura. Jo? Objevuje se systém pumpa tryska, možná znáte nějaké motory Volkswagen, jo, nebo někdo je šťastným nebo nešťastným majitelem motorů PD, že jo, prostě to jsou motory, které nemají ani řadové stříkovací čerpadlo, ani common rail, ale vlastně dá se říct, že vlastně mají nad tím stříkovačem je přímo čerpadlo s vačkou, to znamená, je taková monojednotka, dalo by se říct, že je to vlastně takový čerpadlo s tryskou namontovaný rovnou nad tím válcem. Jo? Nápad velice dobrý, akorát pro ty osobní auta se ukázal příliš komplikovaný a ten common rail ukázal jako lepší řešení. Jo? Tak a vidíte, že přibývají eura,
že? Dnes tam v těch, u těch spalovacích vznětových motorů jsme taky se dostali na Euro 6. A co je podstatné, vlastně hlavně se řeší emise. Takže největší pokrok jsou právě ty filtry částic. To je odstraní vlastně kompletně problematiku těch sazí, odstraní filtry částic. Pokud máte funkční filtr částic, tak není problém. Jo? Prostě všechno to pochytá, prostě žádný černý kouř za autem není. Jo? Prostě, no. Samozřejmě to, že se nedbá na to, jo, lidi to vyklepávají nebo prostě jezdí se špatným filtrem částic, tak to už je jiná věc. Jo? Ten filtr částic samozřejmě je filtr a on sbírá ten uhlík. Takže ten uhlík se tam hromadí a když máte doma plný kamna a popela, tak ho vysypete, že jo, prostě. Nebo teda nevysypete, ale pak si nezatopíte, že jo, prostě, jo. Když máte plný filtr částic, tak ten uhlík potřebujete nějak spálit, takže to se řeší tím, že se přidá dodatečná dávka nafty, zvýší se teplota výfukových plynů a ten uhlík se v tom filtru spálí. To je takzvaná regenerace toho filtru částic. Nevýhoda je, že když se to prostě udělá blbě, že tak se ten uhlík tam může nějak zapéct, že jo, a podobně. Takže není to úplně zase tak jednoduché. Jo? No ale mezi tím jste určitě zaznamenali, před 10 lety skoro, už to asi bude, ne, byla ta aféra Dieselgate. Jo? Volkswagen se relativně úspěšně se mu dařilo prodávat vznětové motory ve Spojených státech pro osobní automobily, což bylo docela takový, jak jsem říkal, v těch Americe vlastně ty vznětové motory u těch osobáků nebyly tak úplně oblíbené, nebo málo se prodávaly. Volkswagenu se to podařilo, ale problém vznětových motorů je, že do nich tím motorem prochází velké množství vzduchu. Řekli jsme si, nemají tu škrtící klapku. Jo. Takže škrtí, a tam vzniká ten problém. Když tam mám mnoho vzduchu, tak tam mám mnoho dusíku. Jo. Takže vlastně velká nevýhoda vznětových motorů je vznik kysličníku dusíku. Jo. To znamená NO a NO2. Jo. Aby jsme to nemuseli psat takhle, tak se píše NOX, že jo. Jo? Ne, ještě by mohl být tady ten, jo, N2O, jo, ale ten by jsme byli, to by jsme rádi, kdyby to bylo ve výfukových plynech, že jo, protože to je rajský plyn, takže by jsme se na chodnicích aspoň zasmáli, že jo? Jo. Ale ten tam bohužel není, jo, ten se tam střikuje jenom v rychle a zběsile, že jo, prostě, jo. Na to tady bohužel není čas, ale kdyby to někoho zajímalo, tak jako mám to v přednáškách z teorie spalovacích motorů, jako vstřikování rajského plynu. Tak, takže NOXy nám vznikají u těch vznětových motorů a to byl problém prostě těch Volkswagenových motorů, že vlastně samozřejmě jedno z řešení, které někoho napadlo, je, že vlastně ten automobil poznal, když byl na zkušebně, a tehdy produkoval menší emise, než když jezdil v provozu, že jo? Což jako je konstrukční docela dobrý nápad, že jo? Ale někdo by to mohl nazvat podvod. Že jo? Prostě, jo? Takže z tohoto pohledu vznikla Dieselgate, ale mezi tím taky už bylo nalezeno řešení. Vlastně ty kysličníky dusíku se dají dobře odstraňovat pomocí takzvané SCR, katalytické reakce, neboli SCR katalyzátoru. Bohužel ten katalyzátor vyžaduje vstřikování močoviny. Jo, to znamená v podstatě, dalo by se říct, potřebu do toho přidávat nějaký, dalo by se říct, čpavek. Jo, prostě, jo. Tím pádem tam vlastně rozložím ty kysličníky dusíku zase už na méně škodlivé záležitosti. Nevýhoda je, že teda přibyla nějaká další kapalina, kterou musím tankovat a platit. Teď dokonce asi zase díky drahému zemnímu plynu bude dražší. Ale na druhé straně teď ten motor, který má za sebou poměrně velkou chemickou továrnu, vědomte si, že vznětový motor, řekněme takového kamionu moderního, nově, když si teď někdo koupí nějaký Volvo, jo, prostě, tak ten motor prostě má na výfuku namontovanou chemickou továrnu a za tou továrnou je prakticky čistší vzduch než na vstupu, jo, protože je tam
oxidační katalyzátor, který odstraní kysličník uhelnatý, je tam filtr částic, je tam to SCR, takže opravdu z takového motoru dneska odchází jenom CO2, H2O, kyslík a dusík. Jo? Nic jiného v těch výfukových plynech není, že jo. CO2, H2O, to je sodovka, že jo, takže to škodlivý nebude, že jo, to je normální sifon a kyslík dusík taky, jo. Takže proto jenom říkám, že vlastně to jediný problém, že dneska se nám nelíbí to CO2 z hlediska oteplování planety, jo, ale prostě to nevyřeším jinak, než když bych spaloval něco, kde není uhlík, že jo, prostě. Tak. Já jsem mluvil o těch kompresních poměrech a tady právě vidíte, že účinnost spalovacího motoru souvisí s kompresním poměrem. Vidíte, že ty zážehové se pohybují kolem té desítky a ty vznětové kolem té dvacítky. Proto jsou účinnější. Jo? Tam je schováno ta účinnost. Jo? To znamená jenom v tom konstrukčním parametru. Jestli tady toto uděláte menší nebo větší, tím ovlivňujete účinnost motoru. Tak, tady teda stručně ty paliva, já jsem to tady to hlavní číslo, které byste si měli pamatovat, vlastně uvedl jsem ho zaokrouhleně těch 45, vidíte, vodík si taky pamatuju těch 120, jo, a samozřejmě podstatné je si pamatovat tady toto číslo ještě. 15 přibližně u těch paliv, tady je u vodíku 35, že vy vlastně na každý kilogram benzínu spálíte 15 kilogramů vzduchu. Jo? To znamená, na kilogram paliva potřebujete 15 kilo vzduchu. To znamená, když se podíváme tady na ten obrázek, tak toto je v podstatě ten vzduch, který spaluju. Tam je nejvíc teda dusíku a jenom kousek nebo čtvrtina je toho kyslíku. V palivu je více, benzínu je více uhlíku než vodíku. Vodík je jenom těch 14%. No a pak mě vzniknou ty emise a když se podíváte, tak většina emisí je dusík, že? Pak je tam ta voda, pak je tam to CO2 a ty emise takové, ty jedovaté, o kterých se bavíme, tak to je tady taková ta poměrně malinká část, jo? To znamená nemít představu, že prostě ten spalovací motor je pojízdná plynová komora, jako jo. Důvod, proč samozřejmě, když se třeba někdo pokusí o sebevraždu výfukovými plyny, tak není důvod, že by ty plyny byly jedovaté, ale tím, že vlastně, když si pustíte do garáže nebo ty výfukové plyny, tak to vytlačí ten kyslík, že jo? A my potřebujeme ten kyslík, že jo? Nám nevadí. Kysličník uhličitý je inertní plyn, že jo? Používá se na svařování a podobně, ale když vám vytlačí z té místnosti kyslík, tak prostě nepřežije. My potřebujeme ten kyslík, jo? Tak. Součinitel přebytku vzduchu. Já jsem vlastně tady nějak se snažil vysvětlit, jak je to s těmi emisemi. A u zážehového motoru vlastně se dospělo k řešení, že ideální je, když prostě ten poměr mezi kyslíkem a dusíkem, vzduchem a palivem bude těch 14,7, přibližně těch 15. A to hlídá ta lambda sonda. Ta lambda sonda je jenom nějaký kysličník zirkonů, který, když prostě na něho dopadne kyslík, tak prostě vyprodukuje 5 voltů a když tam na něho nedopadne kyslík, tak nevyprodukuje nic. Takže je to v podstatě takové zařízení ano, ne. A ona nám vlastně slouží k tomu, abych mě reguloval vlastně se ten spalovací motor. Protože když se podíváme na tom přebytku vzduchu, pokud toho vzduchu mám moc nebo málo, tak vidím, že vlastně spalovací motor je nejvýkonnější, když má toho vzduchu méně, než je potřeba. Ale nejúspornější je, když zase toho vzduchu má víc, než je potřeba, 1,1. Jo? Takže vlastně to, že se dneska používají motory z lambda 1, je vlastně takový kompromis, jo? Že to je, jak, jo, je to mezi tím výkonem a spotřebou. A zároveň na toto úzké okno dokážu nakonfigurovat ten katalyzátor, který v případě zážehového motoru je takzvaně trojcestný. A když se podíváte na katalyzátor, tak zjistíte, že tam jsou jenom dvě roury, jedna dovnitř a jedna ven, takže kde jsou ty tři cesty? Jo? To
To je prostě samozřejmě čeština to špatně pomenovala, protože on vlastně není trojcestný, ale on má v sobě dva katalyzátory. Má v sobě katalyzátor redukční a oxidační. To znamená, on vlastně jsou to dva katalyzátory v jedné krabici. Jo? To znamená, dochází tam jak k redukci, tak k oxidaci. Jo? Kdežto vznětový motor jsem řekl, že má jenom oxidační. Tam redukční nemůže být, protože tam mám, nikdy nemám nedostatek kyslíku. Jo? Tak, no a ten katalyzátor mě dokáže ty emise v tom úzkém okně stáhnout prakticky na nulu. Jo? Takže to je výhoda prostě zážehových motorů. A u zážehových motorů právě ty NOXy nejsou tak bolavé, jo? A dokážou se odstranit tím katalyzátorem. A částice, pokud vstřikuju palivo dosání, taky nevznikají. Pokud střikuju u moderních motorů palivo do válce, jako jsou motory TSI, tak částice vznikají a pak tam ten filtr částic musí mít taky. No? Tak a u vznětových motorů vlastně vidíte, jak to vypadá. Vlastně u toho ještě jednou se vrátím zpátky a připomínám. U zážehového motoru se pohybujeme kolem té jedničky. U vznětového motoru mám tu lambdu od 1 až třeba do 10, tady vidíte do 6, jo? To znamená vždycky přebytek vzduchu. Jo? A vidíte, že pokud máte toho vzduchu málo, tak vznikají ty saze. To je právě ta situace, jak jsem říkal, jedu za tím nákladním automobilem, který prudce přidal, on se šlápl plyn, takže nafta tam vlítla, ale vzduch se tam ještě nedostal. Že jo? Prostě, jo? Takže není ten kyslík, vzniknou sazy. No a vidíte, že vznikají i ty NOXy a podobně, takže jedna z cest je ta recirkulace výfukových plynů, což je poměrně jako zařízení, dá se říct, jednoduché, ale je tam chladič, ventily, vyrábí to firma ve velkém, firma Hanon, tady nedaleko v Hluku, že jo, prostě jo, dost studentů tam od nás pracuje, nebo bývá absolventů. No a tady vidíte ten filtr částic. No, takže to jenom zase kvůli času. Tak, říkám, snažit se za 2 hodiny vysvětlit, jak všechno funguje ve spalovacích motorů, je nadlidský výkon, takže je to poměrně narychlo tady. Teď pár slov o přeplňování, když vám tady koluje tu turbodmychadlo. Takže vám tu koluje turbodmychadlo, ale samozřejmě přeplňování, tak jak vzniklo původně, před druhou světovou válkou a hlavně u leteckých motorů za druhé světové války bylo mechanicky poháněný kompresor. Tady vidíte mechanicky poháněný kompresor typu Roots, to znamená takzvaný palcový kompresor. Ty palce můžou být takhle dva, můžou být trojpalce, takový ze třema těma, jak vidíte tady, a ještě můžou být takhle zatočený, že jo, trošku do spirály, pak je to lepší. Jo, takže většinou dneska se to používá u nějakých ladění, prostě nějak udělám prostě nějaká dodatečná úprava nějakého motoru, že si tam namontuju tady ten kompresor, poháním řemenicí od klikového řídele, musí tady být ty dva rotory vůči sobě poháněný ozubením, jo, konstrukce relativně jednoduchá, je to takový, je to hlučný a takový divný zvuk to vydává, takový, jo, prostě řachtavý, jo, prostě není to úplně ideální asi do sériové výroby, jako, jo. Takže, no a je dobré si uvědomit, že třeba pokud mám takovýto motor, který má velký nějaký 5 litr, který má třeba 300 kW, tak ten kompresor sežere tady po té řemenici, odebere třeba 50 až 80 kW. Jo? Že ten výkon, co tady teče, není úplně zanedbatelný, že to nejsou nějaké jednotky kW, jak třeba kompresor klimatizace. Jo? Jo? Že to teda opravdu, ten odběr toho výkonu je značný. Tak, no a teď se dostáváme k tomu přeplňování turbodmychadlem. Myšlenka jasná. Ze spalovacího motoru odchází poměrně teplé množství spalin o teplotě 800 až 1000 stupňů Celsia s tlakem, řekněme, kolem 0,4 megapaskal, že jo, to znamená nějaký 4 bary, a to by se dalo využít. Že jo. Takže ty spaliny já pustím na turbínu a ta turbína mě bude pohánět kompresor,
tím pádem jsem ušetřil ten výkon, který jsem tady žral z té klikové skříně, že jo? Nebo od té klikového hřídele. Že jo? To znamená, to je plus, že vlastně toto mám zadarmo. To mě nic nestojí, neubírá mě to výkon toho motoru. No a protože když stlačím vzduch, tak on se zahřeje na teploty třeba 200 stupňů a to by asi zase byl problém, kdybych ho přiváděl do toho válce, protože za prvé by to bylo řídké a za druhé by ta teplota tady byla vysoká a mohlo by to víc tomu detonačnímu spalování, takže vlastně se tady ještě vystavuje takzvaný chladič stlačeného vzduchu. Jo? A takto, jak to vypadá, tak by to mohlo fungovat. Bohužel nemohlo, protože nevýhoda je, že vlastně já v nízkých otáčkách toho motoru mám těch spalin málo, takže mi to nefunguje úplně ideálně. To znamená, já potřebuji v nízkých otáčkách ten převýšení toho momentu, ale ten těch výfukových plynů má málo. A ve vysokých otáčkách zase těch výfukových plynů má moc. Že? Takže to nejde nějak dohromady. Tak řešení je takové, že samozřejmě, abych pokryl ty nízké otáčky, tak tam dám větší turbínu s kompresorem, abych pokryl ty nízké otáčky, ale pak v těch vysokých otáčkách část těch spalin nemůžu poslat do té turbíny, jo, ale musím je poslat bokem tam přes tu klapku Westgateovou, jo, prostě, anebo musím tam udělat nějaké jiné regulační opatření, protože kdybych tam poslal všechny výfukové plyny na ty turbíny, tak by to samozřejmě fungovalo, kompresor by vyrobil tolik stlačeného vzduchu, to bych poslal do motoru a ten motor by to nevydržel, popraskali by prostě těsnění pod hlavou, ventily a další věci by to prostě nezvládly mechanicky. Jo? To znamená, prostě nejmůžu prostě přeplňovat libovolně. Že jo? Prostě. Tak, no a podívejme se na další zajímavosti, které už asi zůstanou zajímavostmi. Konstruktéři se snaží, samozřejmě, já jsem řekl, že kompresní poměr ovlivňuje tu účinnost, tak někoho by napadlo, co ho udělat proměnný. Takže to tady napadlo třeba italské konstruktéry, kteří to řešili tady v tom koncept MCE, nebo tady je SAP, jo. Vidíte, jo, že existují různé řešení, jak prostě řešit, aby tady tenhle prostor byl proměnný. Jo, to znamená, dálo by se říct, jako kdybych mohl nějak prodlužovat tu ojnici. Jo. Všichni, tady ta firma MCE před 10 lety říkala, že už se to bude vyrábět, jo, do dneška nic, jo, takže předpokládám, že se to asi už do série nedostane, protože ta elektromobilita jde rychleji než konstrukční řešení. Co se dostalo do série a o čem co si můžete tady vyzkoušet prakticky, je motor Mazda Sky Active X, který je sice na benzín, ale chová se jako vznětový motor v některých režimech. Jo? To znamená, on tam sice svíčku má, ale v některých režimech ta svíčka není potřeba. Jo? Jestli to funguje dobře nebo špatně, je samozřejmě otázka, protože zase, jako, že by to byl takový zázrak, že by to všichni chtěli, tak to jsem úplně nezaznamenal. Každopádně vidíte, že oni udávají, že se zvětšila ta oblast, kde to má tu nižší spotřebu. Jo, tady je to okno, jak jsem to tam ukazoval, bylo takové nějaké u těch klasických motorů. Oni i ten Sky Active X by měl mít tu oblast s tou nižší spotřebou širší. Jo? Takže můžete každý, kdo si to koupí, se stane zkušebním jezdcem a může ověřovat, jestli to tak je nebo není. O dvoudobých motorech jsem mluvil, jenom bych připomněl, že dvoudobé motory samozřejmě byly spojeny v době, řekněme, poválečné, spojeny hodně s automobily, pak to z těch automobilů odešlo, jediná země, která vyráběla dvoudobé automobily s dvoudobými motory, bylo východní Německo, že Trabant a Warburg, jako jo, protože jejich strojírenství nebylo schopno vyrábět pružiny, že jo, prostě tak potřebovali něco bez ventilů, že jo, prostě, takže jo, takže to byly takové, sice
řekněme, na dnešní dobu úsměšné vozidla, ale na druhé straně konstrukčně velice jednoduché a spolehlivé, že jo, na svou dobu, jako jo, prostě o ekologii nebavme. Nevýhoda dvoudobých motorů je, že díky tomu, že to palivo jde do té klikové skříně, tak vlastně tady nemůže být olejová náplň, že jo, to znamená, já tam vlastně střikuju palivo, které obsahuje olej, aby to měl čím mazat, to znamená, používá se takzvané ztrátové mazání, ale ten olej se spálí potom, takže ten kouř je tak, nebo ty spaliny jsou takové modré, že jo, voňavé, jako jo, ale určitě nezdravé, jako jo, prostě, takže to je nevýhoda dvoudobých motorů. V této podobě. Samozřejmě dvoudobé motory v moderním konceptu se používají ve velkých zaoceánských lodích, nebo možná i říčních a podobně, ale tam to funguje jinak. Tam vlastně je vždycky namontovaný ten kompresor. Jo, to znamená, vidíte, že vlastně u toho dvoudobého motoru velkého vznětového je kompresor, mechanicky poháněný, ne turbodmychadlo, a ventily tam jsou, ale jenom výfukové. Jo, to znamená, to má v podstatě sání, to má přes ten kompresor otvíraný tím pístem a výfuk je realizován výfukovými ventily. Stejně tak, jak jsem tam ukazoval ten koncept toho motoru s těmi protiběžnými písty, tak tam taky nemůžou být ventily, takže ten vlastně ve svého principu je taky dvoudobý, protože vlastně ty písty otvírají ty kanály, že jo, prostě, takže takto. No, tady teda vidíte, jak vypadají ty velké motory, jo, a i to je válec a vedle toho člověk, takže jsou to asi opravdu velké motory, že jo, prostě, jo. Vidíte tady ten úplný klikový mechanismus, jo, včetně křižáků, písní tyče, písta i nahoře. Jo, takže takto to vám přeskáču. Tady vidíte, tenhle motor je s protiběžnými písty, je to motor německý, teď jsem zapomněl to označení, ale každopádně ho v řezu najdete tady v Technickém muzeu, takže pokud to někoho zajímá, tak se tam může jít podívat. To jsem tu mám nafocený tady z našeho Technického muzea. A poslední slajda k motorům je motory s nejvyšší účinností, jenom abyste viděli, že teda opravdu to, co tady říkám, že není to jenom to, že jsem nějaký zapálený pro spalovací motory, ale že opravdu ty stroje jsou kvalitní a vidíte, že nejlepší lodní motor MAN MC7 má účinnost 55%. Je to ten motor na tom obrázku, takže do auta si ho nedáte, ale je teda to nejlepší motor. Na druhé straně, kdybyste chtěli vědět největší motor, tak ten má objem 1820 litrů a výkon 6 MW. Jo? Takže jo, je dobré si uvědomit. Bohužel v České republice se nic takového nevyrábí, protože my nemáme to moře, že jo? Takže těžko tady budeme dělat velké motory, že jo? Prostě a lodě. Že jo? Takže koho by toto zajímalo, tak asi musí hledat uplatnění v Německu a nebo i u nich námořních zemí, kde se ten vývoj dělá. Jako, jo? Tak, takže to jsem vlastně už všechno řekl. A jdeme na hybridní pohony. Zase jenom stručně si řekněme, že vlastně nápad je celkem zajímavý, že prostě spojit výhody toho, co jsme probírali minule, to znamená nějakého toho indukčního elektromotoru asynchronního, s tím spalovacím motorem. Tady vidíte třeba pohonou jednotku z Toyota Prius, takže vidíte, že vlastně na první pohled to nevypadá moc větší, protože vlastně ten hybridní pohon je kompletně vestavěn do té převodovky, že jo, v podstatě, takže že je to hybrid, poznáte jenom podle těch oranžových kabelů, že jo, prostě. No? Takže ono je to relativně kompaktní, pokud pominu, že k tomu potřebuje ještě tu baterku, že jo, prostě, jo. Tak, z hlediska konstrukčního existují dva přístupy. Ten, co jsem tady ukazoval, tu Toyota Prius a obecně to, co se asi nejvíc vyrábí, jsou, že vlastně ten motor s převodovkou a s tím motorgenerátorem jsou na jedné hřídeli a vlastně odděleně je ten inventor a akumulátor. To znamená vlastně, já můžu jet na motor elektrický, pak tady rozpojím spojku a jede jenom toto.
nebo můžu jet na spalovák čistě bez toho motoru, pak to jde takhle napřímo, akorát ten motor se točí, že jo, ale to nevadí u toho elektromotoru, anebo může jet obojí současně. Jo? Takže vlastně to je tak, jak asi znáte různé hybridní vozidla dnešní doby. Koncept sériový je ten, že ten spalovací motor nikdy není mechanicky připojený na kola. Jo? To znamená, spalovací motor tam funguje víceméně jako takzvaný prodlužovač dojezdu neboli nabíječka v podstatě. Že jo? Prostě motor tam jede standardně na nějaké dobré otáčky v ideálním režimu a nabíjí baterku a z baterky je poháněn přes kola elektromotorem. Jo? Kola pohání jenom elektromotorem. Takovýto auto momentálně nabízí Nissan, jestli se nepletu, oni to nazývají e-drive, nebo tak nějak ten systém. Podobně se dal koupit Bavorák i3 s tím extendrem, jako, ale to byly takový spíš podpultovky, těch moc nejezdí a podobně. Teoreticky by se do tohoto zapojení dali zahrnout některé čtyřkolky, které vlastně mají oddělený elektromotor pro pohon druhé nápravy. Že? Tak, tady mám nějaký ten popis, to jsme se, který ukazuje to označení, jo? I ty zkratky, protože v tom někteří nemají úplně jasno. Takže mikrohybrid v podstatě je ukázka v podstatě jenom kvůli plnění emisí. Pak máme mild hybridy, kdy už teoreticky by to aspoň třeba zaparkovat mohlo na tu elektriku a podobně. Pak máme ty full hybridy, o těch jsem tady mluvil, to jsou ty Toyota Prius, Honda, Hyundai, jestli můžete koupit a podobně. Jo? Pak máme sériový a paralelní plug-in hybridy. Plug-in hybridy se vyznačují tím, že už mají vysokonapěťovou síť, to znamená 400 V, mají velkou baterku a jsou schopni se nabíjet z elektrické zásuvky. Typickým představitelem je Škoda Superb iV, že jo, prostě, jo, to znamená z tohoto pohledu prostě, jo, Volkswagen a tak dále. Většinou jsou to takzvané ty, hodně v té kategorii těch manažerských vozů. Důvod je, že prostě má to výhody elektromobilu a vlastně to elektromobil není, že jo, prostě, jo, to znamená, můžete parkovat v modrých zónách v Praze, neplatit dálniční známku a podobně, ale většinou málo kdo z těch uživatelů to opravdu nabíjí z elektrické zásuvky, takže ta užitečnost je taková sporná. Pak máme teda ty BEVy, což je Battery Electric Vehicle, typická zkratka zástupce Tesla, Škoda Enyaq, Volkswagen ID3, ID4, ID5, jo, a BMW i3, a tady je právě zmíněná, že existuje i ta i3 s tím range extenderem, jo, což jako je se spalovacím motorem, jako, jo. A speciální kategorií jsou vodíkové auta, u kterých se používá zkrátka FCEV, Full Cell Electric Vehicle, a typicky Toyota Mirai nebo Hyundai, jsem zapomněl, ne, Niro? Niro, nějak tak, jako jo. Tak, určitě ty hybridy jsou krása z hlediska převodovek, jo, já to tady nebudu procházet, každopádně většinou to vede na planetové převody, kolega, který bude mít tady vám vykládat o převodovkách, se určitě zmíní, koho to zajímá, určitě si dohledá. Je to prostě taková krásná strojařina, ten hybridní pohon, jako jo, to určitě ano. Tak, samozřejmě hybridní pohony se používají ve Formuli 1 i v těch vytrvalostních závodech Le Mans, jako různé koncepty. Vidíte, že vlastně původní vlastně nehybridní pohoná jednotka v roce 80 vypadala takto, se dvěma turbodmychadly, dnešní Formule 1 mají vlastně jedno turbodmychadlo, které má na sobě motorgenerátor a druhý motorgenerátor je, jo, takže to má dva hybridizační systémy, tady ty motory, jo, takže takto tady vidíte,
jak to vypadá. Je tady napsáno Magneti Marelli, takže to bude asi z Ferrari nebo z nějakého italského vozu, prostě s turbodmíchadlo s motorgenerátorem. Tak, takže aby zbyl čas na spalovací turbíny, takže prošli jsme nějak v rychlosti ty pohonné jednotky pro ty spalovací motory a podívejme se na něco většího. Toto je opravdu největší spalovací turbína sériově vyráběná, SGT5 8000H s výkonem 340 MW, palivo, zemní plyn, logicky. Připomenu jenom taková věc konstrukčně. Největší části turbíny je kompresor, o těch se budeme bavit příští týden. Pak je taková relativně menší část, jsou ty spalovací komory a to nejmenší je turbína. Jo, takže já tomuhle všemu říkám spalovací turbína, ale ta v sobě má ještě dvě kolečka nebo tři kolečka té vlastní turbíny. Jo? Účinnost 40% a jak říkám, velikostně to vidíte tady s lidma, můžete si udělat tu představu. Větší turbíny nedává úplně tak smysl dělat, ono je možná lepší spíš menší turbíny a mít jich víc, jo? Protože můžete to kaskádovat výkonově, protože vlastně problém je regulace elektrické sítě. Většinou ty spalovací turbíny se používají jako doplňkový špičkový zdroj, kdy potřebujete dokryt aktuální spotřebu. A v tom případě je dobrý, když ten můžete jako zapínat postupně menší zdroje, než když tam můžete rovnou navalíte 340 MW. Jo? Ten základ vám dělají jaderné elektrárny nebo podobné jako velké elektrárny uhelné, a vy potřebujete tím plynem řešit jenom ten zbytek. Jo? Takže proto úplně ty obří spalovací turbíny nedávají smysl. Takže tady vidíte menší, jo, řešení 58 MW. Na první pohled to vypadá velmi podobně. Jo, zase největší část je kompresor, spalovací komory a tři kola turbín. Jo, prostě. Tak, tady je zase spalovací turbína Kawasaki, jenom zajímat, že opravdu třeba se to dá udělat i takhle relativně kompaktně a dají se použít i radiální kompresory. O nich se budeme bavit příští týden, takže už dopředu, abyste jako věděli, kde se to dá použít. Spalovací komora může být takto bokem. Zase je dobré si uvědomit, že když tady spalujete něco při teplotách 3000 Kelvinů a nechcete, aby se to rozstavilo, tak to musíte nějak chladit, že jo, prostě. Takže tady ta modrá část je nějaké chlazení. Tak, a teď se podívejme na jeden problém. To, co jsme si tady předváděli, tak je takzvaný jednohřídelový koncept turbíny. To znamená, já vlastně nasávám vzduch, stlačím to v kompresoru, přidám to do spalovací komory, ta roztočí turbínu a z turbíny je nějaká převodovka, mohlo by mě to pohánět kola automobilu. No? Nevýhoda prostě té jednohřídelové spalovací turbíny je, že ona má průběh momentu takový. No? To znamená, s rostoucími otáčkami nám roste moment, což je přesně to, co nechceme. Že? My jsme řekli, že potřebujeme klesající moment s otáčkami. Jo? Takže v nízkých otáčkách to má špatný moment, kdy já se potřebuji rozjet, překonat nějaké překážky. Takže toto, kdybyste třeba namontovali do tanku, tak ten tank by se asi nerozjel, rozumně, nebo do vrtulníku, tak by nezlétl, protože vy potřebujete u toho vrtulníku se odlepit prvně od země, což vyžaduje daleko větší úsilí, než potom třeba ten vlastní let. Jo? To znamená, jednohřídelová spalovací turbína není vhodná pro dopravní prostředky. Jo, je vhodná, řekněme, jak jsme si ukázali, pro pohon nějakého generátoru výrobu elektřiny. Takže jak vypadá ta dvouřídelová turbína? Ta dvouřídelová turbína vlastně obsahuje to též. Jo? Vlastně je to úplně celý. Akorát, že ty spaliny, které prošly tou první turbínou, jdou na kolo druhé turbíny, která tady není nijak spojena, a teprve ta druhá turbína pohání ty kola. Jo? A to je řešení, které má tenhle průběh momentu. Jo? To znamená to, co jsme chtěli. Jo?
Dvouřídelové turbíny, opravdu typické nasazení, například tanky Abrams, že jo, nebo vrtulníkové motory. Jo, prostě. V osobních automobilech jsme si v tom zrovna díru neudělali, ale když najdete, existují auta nebo rozumné auto jediné na YouTube ve Spojených státech a já tady mám na slajdě další, přeskočím, tady teda bych, jo, Lotus 56, který v sobě měl motor Pratt & Whitney, což je známý výrobce proudových motorů pro dopravní letadla. Takže i pokus Formuly 1 byl, ale vzhledem k tomu, že jste moc o tom asi neslyšeli, tak asi nebyl úplně úspěšný. Jo? Ale vidíte teda tady to řešení, že teda samozřejmě existovalo. Jo? Takže spalovací turbína ve srovnání se spalovacím motorem, co má za výhody? Dá se dobře vyvážit, je to rotační stroj, je spolehlivá, jo? Protože se to jenom točí, že jo, prostě. Velká výhoda je prostě vysoký hmotnostní výkon. To je výhoda pro letadla, že jo, prostě velký výkon na malou hmotnost toho vlastního stroje, jo. Vrtulníky typicky, prostě proč tam jako spalovací motory nemůžou být, že jo, tak prostě to je právě tady, že nemají ten výkon, mají nízký hmotnostní výkon. Lepší předpoklady pro zvládnutí stacionárního spalování. Jo, to znamená, já to můžu daleko lépe vyladit. Jo, prostě. Jo. Mám to samozřejmě, tady toto musíte, nějak při nějakým kopírování se tam ztratili nevýhody, takže to přeškrkněte a já to opravím. Jo, prostě a přidám tam ty nevýhody. Takže nevýhody jsou, to vidíte tady z toho obrázku, já nemůžu dosahovat tak vysoké teploty. Spalovací motor má 2300 stupňů, protože tam mám prostor to chladit, kdežto v turbíně jsou schopen jít maximálně na těch 1400 a podobně. Jo? Pracuju i s nižšími tlaky, to znamená, on celkově ta termická účinnost bude nižší. Jo? Poměrně komplikované řešení toho spalování, jo, prostě a řešení emisí a hlavně výkon to poskytuje poměrně vysokých otáčkách, takže to vyžaduje komplikované převodovky, což samozřejmě třeba u těch vrtulníků a podobně jsou schopen obětovat, u toho osobního auta asi úplně ne. Tak a poslední, co jsem si tady připravil jako letošní novinku, protože všichni o tom mluví, tak o tom je potřeba taky něco říct, a teda říct něco o vozidle s palivovými články, neboli vodíkovým automobilem. Jo? Takže tady máte takové jednodušší schéma toho vodíkového automobilu, aby jsme si uvědomili, že vodíkový automobil rozhodně není žádné levné a jednoduché řešení. Jo? Důvod proč? Ten automobil musí obsahovat všechno, co elektromobil. To znamená, všechno, o čem jsme se bavili u elektromobilů, to znamená elektropohon, měnič, baterku, nabíjení, všechno toto tam být musí. Jo? To znamená, v zásadě tam mám všechno z toho elektromobilu. Samozřejmě logicky ta baterka bude menší, že jo? Prostě, ale musí tam být. Jo? To znamená, to já neošidím. Pak tam musí mít ten systém toho palivového článku, který je taktéž poměrně velký, protože je dobré si uvědomit, že samozřejmě on ten palivový článek pracuje s vodíkem, který vezu pod vysokým tlakem v tom autě, ale on k tomu vodíku musím přidávat co? Vzduch, neboli kyslík, protože vlastně výstupem z palivového článku je samozřejmě H2O, že? Dá se říct výfukové plyny, takže já tam musím přidávat ten kyslík. Jo? To znamená, já tam musím mít poměrně velké kompresory, které musím pohánět zase elektricky, takže proto tam musím mít ty baterky a celé to elektrické příslušenství. Ty kompresory jsou opravdu velké, jo? Protože já mám okolní vzduch pod nízkým tlakem, že jo? Takže já to napřed musím stlačit, abych to měl srovnatelný, protože nemůžu 70 barů kombinovat s tlakem 1 bar. Že jo? To znamená, to tady musím stlačit taky na vysoký tlak.
plus ten palivový článek nám produkuje napětí kolem 1,5 V, tak jak baterka, takže aby měl pořádný napětí, tak jich tam musí mít taky docela dost, že jo? Takže je to poměrně velké. A plus, kdybych tady nasával vzduch z okolí, tak by bylo nepříjemné, že asi by tam šlo poměrně hodně prachu a ten prach by nám zacpal ty kanálky v tom palivovém článku, takže já tam musím mít poměrně velké filtry vzduchu, které musím čistit pravidelně, takže to další komplikace. Jo? Takže mám poměrně velký systém palivového článku a pak tomu ještě musím mít ty nádrže na ten vodík. Připomínám, že standardní tlak, s kterým pracují osobní automobily, je 700 megapascal. 700 ne, 70 megapascal, tak. Neboli 700 barů, jo? Tak. A nákladní automobily 35, jo, půlka. Tak. A tady teda vidíte, kdo si to chce vychutnat, je to mrňavý, ale myslím si, že doma, když si to otevřete na počítači, tak je to už dobře čitelný, takže si koho by to zajímalo, tak si opravdu projde a uvidí, kolik těch čudliků, ventilů, různých jednotek vlastně v tom autě musí být, aby to všechno fungovalo. Jo? Takže tady vlastně vidíte, jak je vlastně ten pohonný systém v tom autě rozmístěn, takže ono tam moc prostoru pro tu posádku a pro zavazadla nezbývá. Jako, jo? Takže to je docela jako velká nevýhoda toho vozidla s těmi palivovými články, že vlastně tam máte vepředu kompletně elektromobil, pak tam musíte mít stejně ještě ty baterky a pak si ještě pod zadní sedadlo pro posádku a do kufru strčíte vodíkovou nádrž. Jo? Takže to dohromady v celku přináší komplikace a ještě k tomu musíte v České republice jezdit tankovat až do Ostravy, že jo? Protože je to jediná plnička v České republice. Tak, ještě tady mám něco. Jiná situace samozřejmě možná je u těch kamionů, kdy nám asi ta rozměrnost nebude tolik vadit, jo, protože tam prostor máme, takže u těch kamionů je předpoklad, že vlastně ten systém toho palivového článku, tak jak je, včetně bude vestavěn tam, kde je motor, tak jak to bývalo, a pohony budou na zadní nápravě, buď teda v kolech, nebo samozřejmě klasicky, jako, jak jsem o tom mluvil minule, s jedním elektropohonem. Problém je, kde u toho kamionu umístit ty vodíkové nádrže. Jo, prostě, jo? Protože v tom podvozku se toho tak úplně nevejde. Na střechu tam většinou chceme mít nějakou boudu pro řidiče, aby měl kde spát nebo podobně, není tam taky úplně prostor. A takže vlastně jediný prostor, který jako je k dispozici, je prostor mezi kabinou a tím tahačem, jakoby tím návěsem. A tam se toho taky moc nevejde. Takže to je zrovna momentálně vlastně jeden z problémů, že vlastně úplně u těch vodíkových kamionů není, pokud bychom se chtěli dostat na ty dojezdové vzdálenosti přes 1000 km, což ti dopravci chcou, jo, protože to je tak 1000 km se u toho kamionu považuje za minimum, co by to mělo mít na jedno tankování. Protože to tankování, ono díky tomu, že tam v tom kamionu se předpokládá poloviční tlak než u těch osobních automobilů, tak ty nádrže budou větší a to, takže říkám, není to úplně ještě dořešený a samozřejmě vy jste v prvním ročníku, takže postupně samozřejmě třeba si někteří z vás, když budou už dělat na bakalářce, tak už třeba něco s tím vodíkem bude dál, jako ty koncepty se posunou. Ale vidíme jednu ukázku, proč jsem to sem dal, ty obrázky, že musíme přemýšlet jako ti strojaři, to znamená, sice mám tady nějaké hezké věci, co fungují, ale hlavní omezující jsou třeba ty konstrukce nádrží a podobně. Tak a jsme na konci, takže jsem byl nepatrně rychlejší, což snad ani tak úplně nevadí. Kdyby někdo měl nějaké dotazy, tak se přijde zeptat, týká se to těch semestrální práce a příští týden budou kompresory a čerpadla.